Taky to u vás naplno kvete, máte co zalévat a přesto si říkáte, příště musím zkusit ty kytky, co má soused, tomuto kvete o mnoho líp. Tak pro vás máme jednu inspiraci. Je z Mourečkova sušického zahradnictví. Už jste někdy zkusili osázet celý záhon verbenami? Tak se na to podívejte. Zatímco v Sušici lecjaká tradice zmizela, zahradnictví tady zůstalo, i když už tady nehospodaří komunál, ale rodina Mourečkova, to je její nejmladší syn Vladislav. Vy si určitě nepamatujete, jak to tady vypadalo před takovými 10 lety. To jste byl takhle velký kluk. No, byl jsem o něco větší a právě, že jsem se hodně zapojil na úpravách tady toho pozemku a před těmi 10 lety vlastně tady bylo všude samý pole a rovina. Tohle byla rovina pole? Jenom samá rovina, obyčejný pole, kde se pěstovaly okrasné rostliny. A to mi řekněte, proč ty terénní úpravy? Tady se muselo strašně moc udělat práce. Práce to bylo hodně, ale ty terénní úpravy byly hlavně z toho důvodu, že v pozadí jsou ošklivé baráky, tak jsme je chtěli skovat. Aha, a tu vodu, tu jste tady měli, ten potuček? Voda samozřejmě tady z ničeho nic nevznikla, ani nebyla. Je to uzavřený koloběh vody, vlastně napojený na jezírko a skrze zem je protažená trubka, která vede do vodopádu. Jakým rostlinám se tady u té vody daří? Tak samozřejmě u té vody se daří vodním rostlinám, jako je tady šípatka a další, ale za povšimností stojí na břehu kontryhel, alchemila mollis, která krásně celé léto kvete a je nenáročná na údržbu a utlačuje dobře i plevel. Nebo tady máme hostu, bohyšku, která svýma listama je velice dekorativní. Za povšimnutí stojí na jaře kvetoucí Petr Klíče. Vaše rodina se věnuje tedy pěstování především těch vodních rostlin? Ne, vodních rostlin ne. Zaměřili jsme se na pěstování letniček, balkonových rostlin, jako jsou verbeny, surfínky a muškáty, kterých máme vlastně největší sortiment. A jaké barvy verben pěstujete, když máte tak velký sortiment? V nabídce máme vlastně 8 barev plazivých verben a jeden mix stojatý verben. Verbena je vlastně balkonová kytka. Já vím, že v tom květináči nebo v truhlíku vyžaduje pilnou zálivku, protože jinak zaschne a dobře to nevypadá. Jak to, že se jí daří takhle v záhoně? Právě, že to je omyl. Všichni znají jakoby balkonovou rostlinu, ale nejvíc se jí daří takhle ve volné půdě, protože může z kolínek odnožit a pustí další kořeny a nestane se to, že nám zaschne, jako se nám to stává v truhlící nebo v závislém květináči. A nemusíte to nějak doplňovat třeba kapkovou závlahou, prostě dávat jí víc a víc vody? Ze začátku určitě, ale po pozdější době, když se zapojí celá skupina těch rostlin, tak je to bez problémů. Rostliny využíváme například ve výsadbě v našem městě v Sušici, například u nemocnice a velice se tam osvědčila. Pane Fučíku, vychováte psouny. To je poněkud neobvyklé, jak vás to vůbec napadlo? Psoun je ze zvířat, který se tu dají chovat v bytě, asi nejvíc společenský zvíře a je to poměrně příjemný společník, tak proto chováme psouny. Co to všechno obnáší? No, psouni se tady dají chovat dvouma způsoby. Buď jako domácí zvíře, tak jak je tu máme my, že žijou v obejváku, pak musí mít poměrně velkou a hlavně hodně bytelnou klec, protože oni jsou veverkovití a jako každá veverka jsou vynalézaví v tom, jak se dostat kam nemají a dokážou takový ty běžní klece dost snadno rozebrat. A nebo se dají chovat venku na zahradě, pak to obnáší mít velký dvorek, kde budou žít, ale pak jsou zase méně společenský. A na ní je venku zima? Oni jsou, pochází původem ze stejného zeměpisného pásma, jako je tady, takže oni tu zimu snáší celkem normálně, vykopou si hluboký nory a přežívají v zemi v norách přes zimu. Oni v zimu většinu zimy prospí, ne že by měli zimní spánek, tak jako mají medvědi, ale normálně běžně spí, probouzejí se během zimy, ale prakticky nevylejzají. A mohou se v našich podmínkách i rozmnožovat? Rozmnožovat se můžou, ale u nich k rozmnožování dochází právě během té doby zimního spánku. A když je chováte tak jako my, jako společníka domácího v obejváku, tak nemají zimní spánek a nerozmnožují se jenom venku. Jsou náchylní k nějakým chorobám?
k chorobám náchylní prakticky vůbec nejsou. Je to stejný jako ostatní hlodavci, to znamená morče, králík. Nejhorší choroba pro ně je obezita. Oni jako veverky nemají cit v žaludku a tím pádem, dokud vidí jídlo, tak ho jí. A je těžký jim dávkovat jídlo, takže když máte domácího mazlíčka, nedat mu pamlsek. Takže to se musí poměrně přísně hlídat, aby měli správnou váhu a netrpěli obezitou. Co jim vlastně máme dávat k jídlu? Dává se jim to, co běžným hlodavcům, to, co králíkům nebo morčatům. Kupujeme jim takové míchané stravy. Tam je důležité vybírat ty, na kterých je napsáno, že jsou pro štíhlou linii. A dává se jim to hodně málo. Oni dva, když tady jsou, tak na den dostanou třeba půl žíce toho sypaného zrní a zbytek jedí zelenou stravu. Musí mít hodně sena. A když dostanou mrkev nebo salát, nebo teď je léto, tak si chodí ven na trávu. Pouštíte je i volně takhle po bytě? Po bytě, oni jsou velmi společenský, takže v té kleci, když je někdo doma, tak se jim moc nechce bejt. Oni spíš chodí po bytě a lítají tady, žijou v celém bytě, žijou v celé domácnosti. A neokusují vám třeba nábytek? Okusují. Jsou to hlodavci, takže oni rozlišují věci podle toho, jak chutnají. Nebo spíš, jak se chovají, když do nich kousnou, do všeho kousnou. Není to bytový doplněk, je to společník, takže se na něj musí brát ohled, jako na každého, kdo v té domácnosti žije. Ještě mi prozraď, kde mohu tohohle psouna sehnat. Psouni se tady dají koupit od chovatelů, který je mají na chov a který prodávají. Aby se dali koupit v obchodech, tak to je spíš výjimečný a není to ten správný směr, kam pro ně chodit. Takže hledat inzeráty na internetu, v novinách a takovým způsobem se tu dají koupit. Vyhlašujeme novou soutěž o cenu, kterou věnovala firma Gemeterm, výrobce a dodavatel topení z přírodního kamene. Soutěžní otázka zní: topení z přírodního kamene vytápí za pomoci za A. infračerveného záření, za B. palivového dřeva. Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru REC mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0210 a to do středy 27. července do 12 hodin. Jeden divák, který správně odpoví na soutěžní otázku, získá poukaz na 30% slevu na pořízení topení z přírodního kamene dle vlastního výběru. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář. Má tady ideální součást letních nápojů a tak se musím Stanislavy Benešové ze všeho nejdřív zeptat, jestli bychom stihli tu mátu vypěstovat, abychom ji měli po celé léto. Tak samozřejmě máta není zas až tak obtížná bylinka k pěstování. Můžeme mátu pěstovat tak, že když máme starší trsy, tak můžeme oddělit menší kousky a zasadit si je. Chce mít většinou humózní vlhčí půdu. A nebo potom můžeme mátu řízkovat, tím si ji i namnožíme. Takže když uděláme řízek, zasadíme ho, tak zhruba do měsíce máme takhle velkou bylinku. Řekněte mi, tohle všechno, co tu vidím, je máta? Ano, my tady máme jenom v uvozovkách 4 druhy máty. Samozřejmě druhů máty je daleko více. My tady máme takový ten základ plus 2 novinky. Tadyhle je máta Maroko, která je vlastně vylepšeným druhem máty peprné. Tadyhle máme mátu čokoládovou, tady máta s panašovaným listem, máta zázvorová, to je vlastně jedna novinka a druhá novinka je máta argentinská. No já si myslím, že taky se už rozšířila příprava mochita. Hemingway to stejně jako daiquiri miloval na Kubě. Vy byste uměla udělat mochito? Já mochito samozřejmě umím udělat z máchy, nicméně teď vám ho připravit nemohu, protože do mochita přijde kubánský rum a třtinový cukr a na to dneska nejsme připravený. Ale mohu vám nabídnout dnes mátový čaj, který v zimě lidé pijí, aby je zahřál a v létě, když se vychladí, tak je ideální popít ho celý den a vlastně i krásně osvěží. A jak se to připravuje? Je to jednoduché určitě. Mátový čaj je úplně jednoduchý k přípravě. Svaříme si vodu, natrháme si lísky máty a těsně po varu vody zalijeme mátové lísky horkou vodou. Necháme je 10 až 15 minut vylouhovat a čaj si můžeme scedit. Po případě, když má někdo rád čaj slazený, tak mám tady k čaji ještě připravenou jednu bylinku pro lidi, kteří nemohou sladit čaj cukrem, mohou si osladit čaj touhletou stevií.
Paní Jana Feigelová pochází ze Slovenska. Je to tak? Mluví slovensky, bydlí v Rakovníku ovšem. A navíc přišla s japonským receptem, tak mi to vysvětlete, tomu nerozumím. No vlastně před 4 roky jsme založili v Rakovníku rodinu. Ako jste spomínal, pocházím ze Slovenska a na Slovensku jsem předtím, ako jsme přišli do Rakovníka, pracovala 6 rokov v japonské firme. A odtud je ten japonský recept. Ano. No tak víte co, my jsme dostali ze Slovenska hodně receptů, tak máme aspoň jeden, který je japonský. Pojďte nám ukázat, jak se to dělá. Takže rozpalíme si najprv wok. Do woku dáme fakt trošička olivového oleja. A zobereme si bazalku. Tu bazalku do toho oleja natrháme. Je tam cibuľa, ktorá je nakrájená na tenké plátky. Ano. Tak, vrátíme to na oheň. A teraz tam zobereme kapustu. Tedy český zelí. Ano. Tak. Ale s kapustou tedy, protože kapusta česky je kapusta, to by to nešlo s kapustou? Možná, že ano, ale zatím jsem to neskúšala. Tak. Takže trošičku to orestujeme. Co tam přijde teď? Teraz dáme sojovku. A to je co? Meso. Toto je kurací meso uvarené vopřed vo vodě. Ano. A v osolené vodě? Ne. To se nesmí solit? Ne. Jediné dochucovadlo, které tam je, je fakt ta sojová omáčka. Nic jiné. Jen, ano. No a nezbývají asi nic jiného, než tam dát potom ty špagety, vidíte? Přesně tak. A musíte sama říct, jak se to jmenuje, protože já to japonsky neumím vyslovit. No, ten názov pochází vlastně, ten jsem si vymyslela sama, protože to Morisaki San je vlastně jméno mojho šéfa. A San je vlastně po japonsky pán. Aha, takže... Čiže oni za každým jedným razom, keď povedia třeba z vaše priezvisko, tak dokončia to tým sám. Takže by se to u nás jmenovalo pan Karel Novák třeba. Pana Karla Nováka. Tak. Tak a dáme tam špagety. Jak dlouho to budeme zpracovávat na pánvý bok? Jednu, dvě minutky a odstavíme a je to všechno.